Tak dobrý den, přátelé, jsem tady zpátky, teďkon si ukážeme, nebo jak jsem říkal, že před chvilkou jsme povídali o sínech, kosínech, teď si povíme něco o konceptu, já jsem úplně marnej dneska, sorry, jo, lidi, jednotková kružnice, že jo, o konceptu jednotkový kružnice, proč jednotková kružnice, jo, tak, takhle tady nakreslím kružnici a udělám do ní souřadné osu X, osu Y, že jo, tadyhle počátek, jo, a ta jednotková kružnice se jmenuje jednotková, protože její poloměr je 1, jo, takže když já tady nakreslím nějaký trojúhelník v té jednotkové kružnici, tak ta přepona P má délku 1, jo? Označím si klasicky, že jo, X, tuhle tu stranu, tak jako to dělám vždycky, tuhle tu stranu si označím Y, že jo? A tohle to bude ten náš úhel alfa. Tady máme ten pravoúhlý trojúhelník a jdeme se bavit o tom, proč je jednotková kružnice jako dobrá pro práci se sínama a kosínama. No, protože sinus úhlu alfa je protilehlá ku přeponě, že jo? To znamená y ku p. Jenomže, když je ta přepona rovná 1, tak je to y ku 1, čili y. Je to tak? To znamená, když já budu mít trojúhelník vepsaný do jednotkové kružnice a tady je nějaký úhel alfa, tak vlastně ta délka té strany y mi říká sinus toho úhlu. OK. A protože je úplně jedno, jak je ten trojúhelník veliký, říkali jsme, že jo, že ty poměry jsou furt stejný, tak já můžu říct, že sinus úhlu 30 stupňů je velikost strany trojúhelníka, který je vepsaný do jednotkové kružnice tímto způsobem a má tady 30 stupňů. Jo? A ještě udělám jednu věc, a to je to, abyste si uvědomili, že tahle délka té strany se dá odečítat tady na ose y. Jo, že když třeba tohle 100 je 1/2, tak to je, tak tady dle bude 1/2. OK? Na ose y. A to znamená, sinus alfa my můžeme odečítat na ose y. A když budu mít třeba takovýhle úhel, jo, takhle, tak sinus tohoto úhlu je prostě tohle 100 číslo. Jo, tadyhle. Já nevím, co to je, minus 0,8 prostě třeba, jo, je sinus tohoto z toho úhlu. Sinus tohoto úhlu bude tohleto číslo, jo, prostě to odečtu na ose y. Udělám ten úhel tam, kde mi protne osu, tam, kde mi protne tu jednotkovou kružnici, tak odtamtad spustím kolmici na osu y a odečtu hodnotu toho úhlu, jo, a vychází to celý tadyhle z té úvahy toho trojúhelníka. A naopak u kosínu, že jo, kosínus je přilehlá ku přeponě, to znamená kosínus alfa je x ku p, a protože p je jednička, tak je to x ku jedný, že jo, nebo lomeno jedna, a je to x. To znamená, že hodnotu kosínu tohohle z toho úhlu já odečítám jako délku, nebo délku této strany, což je vlastně, když si podívám na ten úhel, jo, tak je to, tady kde mi to protne, že? Tak je to kolmice na osu x a odečtu tuhletu hodnotu. Okay? To samý tady, kdybych měřil kosinus, nebo chtěl znát kosinus tohoto úhlu, tohohle z toho, znát takhle, tak tam, kde mi to protne tu jednotkovou kružnici, spustím kolmici na osu x a tahle ta hodnota, to znamená, kolik to může být, minus 0,7, nebo 0, já nevím kolik, jo, tak je hodnota kosínu tohoto úhlu. OK? Tak. A teď se dívejte na jednu věc, jo. Proč je tohleto dobrý? A souvisí to s tím, že máme tadyhle tuhletu tabulku pouze do 90 stupňů. Jo? Tak, já si to tady teď trošku smáznu, abych tady mohl nakreslit nějaký jako zajímavější příklad. Tak, představte si, že jste úplně ztracený, nebo takhle, že dostanete
příklad, a jako za úkol, vypočítat, kolik je sinus. A teď nevím, tak řekněme sinus, to jsou nějaký třeba řekněme 210 stupňů, jo? Sinus 210 stupňů. Tak, kolik to je? A teď kouknete do tabulek, že jo? A v tabulkách nic není. Jo, ani v takových těch matematicko-fyzikálních tabulkách mají to tam mrchy jenom od 0 do 90. Jo? A můžete to napsat do kalkulačky, že jo? Kalkulačka vám to samozřejmě spočítá. Jo, ale kdybychom to měli dělat bez kalkulačky. No tak, nakreslím si jednotkovou kružnici, že jo? Najdu si úhel s 210 stupňů, tak úhel se vždycky měří odsáď, že jo? To znamená, tohle je 180 přímý úhel, takže když tohle bude 30, tak tohle je 210, OK? Takže já píšu, že tohle je 210 stupňů, jo? Od nuly až sem je 210 stupňů, tak. A řeknu si, sinus se odečítá kde? No na ose y, takže sinus jako hodnota sinu 210 stupňů je tahle hodnota, jo? A teď si řeknu, kolik to tak asi je, že jo? Nevím, protože to nemám napsáno v tabulce, že jo? Tak vezmu ten úhel a normálně to protáhnu do toho prvního kvadrantu, jo? Teď jsem to dělal trošku křivě. Normálně to takhle symetricky prostě protáhnu, jo? A teď já vím, že jo, tohle je 180, tohle je 180, já to napíšu takhle, čili tohle je 30, že jo? Čili když já jsem to takhle prohodil sem, no tak tohle je 30, je to tak? Kouknu se do tabulky, zjistím, že sinus 30 je 1/2, že jo? A tohle je úplně přesně to samá, ta samá hodnota, akorát v mínusu, tak je to minus 1/2 a mám vyhráno, jo? Sinus 210 stupňů je minus 1/2. Pro ty z vás, kdo si říkáte, jakoby, proč se tyhle věci jako tady říkala, to je kravina, že jo, teď mám kalkulačku. A jako jo, kalkulačku máte, ale pokud máte, jestli máte občas někdo pro pocit, jo, že třeba vám úplně nejde počítání se zlomkama, nebo že třeba vám nejde úplně násobilka, tak byste si představili, jo, sčítání, počítání, prostě základní matematické operace, jo, 15x 17, jo, a takovýhle věci. Tak pokud máte pocit, že vám to moc nejde, tak je to proto, že používáte pořád kalkulačku, tak ji vemte, hoďte ji z okna, jo? Protože veškerá středoškolská i vysokoškolská matematika se prostě dá udělat úplně bez kalkulačky, jo? Tak. OK, tak to je můj názor na kalkulačky, jo? Vůbec bych to nedával prostě lidem do 25 let do ruky, tak. Abych teďko tady nebyl úplně jako za nějakýho radikála, jo? Jsou ojedinělé případy, kdy je dobré použít kalkulačku, ale rozhodně to není na takový na počítání sinusu 210 stupňů, jo? Tak, co kdybychom měli třeba udělat kosinus, já nevím, třeba kosinus 135 stupňů, 135 stupňů. Nakreslím si jednotkovou kružnici, tohle je 90, 135 je o 45 víc, to znamená, tohle je 135 stupňů, že jo. Tento úhel, jo, tady je 0 stupňů, že jo. Takže já potřebuji kosinus tohoto. Kosinus se odečítá na ose x, dělám si kolmici na osu x, čili je to tohleto číslo. A teď já nevím, kolik to je, ale řeknu si, dobře, tak to takhle překlopím, hele, když tohle je 90, tohle je 135, tak tento úhel od těch 90 do těch 135 je 45 stupňů. Je to tak? Tak já to překlopím tímto způsobem, že jo? Tohle bude 45 a tudíž tohle bude taky 45. Jo? Takže tento úhel je 45 stupňů. Kosinus 45 je odmocněna ze 2/2. Akorát, že já mám 135, je to na druhé straně, tak je to minus odmocněna ze 2/2, jo? Takže můžu napsat, že kosinus 135 stupňů rovná se minus odmocněna ze 2/2. OK? Dává smysl? Tak, už se podívat, kolik mi zbývá času. Zbývá mi 15 vteřin, nebo kolik, nebo 20 vteřin, tak jenom udělám nějaký rychlý shrnutí. To znamená, sinus, kosinus, my známe jejich hodnoty od 0 do 90, jo? To je v tabulkách.
A když jsme bez kalkulačky, tak nic, žádný jiný další hodnoty se nedozvíme. Takže je potřeba pracovat právě s tou symetrií a periodicitou funkce sinus a kosinus. Jo? Takže mám nějaký úhel, najdu si průsečík s tou jednotkovou kružnicí a sinus, hodnota sinu tohohle z toho úhlu se odečítá na ose y a hodnota kosínu se odečítá na ose x. Jo? A pokud náhodou to nemám v tom prvním kvadrantu, no tak si to tam prostě protáhnu, zobrazím, jo? A použiju hlavu a koukám se, tohle je 30, takže tady bude taky 30, akorát protože je to sinus, odečítá se to dole, má to opačný zamínko. Tak jo, přátelé, příště si ukážeme nějaký další věci, jako obrácenou úlohu. Mějte se krásně, děkuju za pozornost, další videa na Matematikátoru a těším se na viděnou příště. Ahoj!